Dobrý den, jmenuji se Ondřej Helebrant, jsem čtyřicátník, říkám o sobě, že měřím 175 cm a v médiích se pohybuji přes 20 let. Rád bych teď hovořil o jednom z důležitých cílů Evropského hlavního města kultury. Tím cílem je, aby byla kultura přístupná pro všechny. Vymysleli jsme proto způsob, jakým si mohou umění ve městě užít i nevidomí obyvatelé města a návštěvníci. Už 17 let přivádíme současné umění do ulic Budějovic. Letos s tématem Reconnect, tedy znovu napojení na město, na historii, na sebe navzájem. Chceme, aby i lidé, kteří nemají běžně možnost zaznamenat, co se kolem nich ve veřejném prostoru děje, měli možnost tuhle zkušenost s námi sdílet a mohli se obohatit o kulturní zážitek. Jak to prakticky funguje? U každé ze soch je QR kód, který vede na web. Člověk se zrakovým postižením si tak vůbec poprvé může projít celou trasu soch a instalací, které ostatní vídají každý den po cestě do práce nebo do města. Věřím ale, že při poslechu přinesou nový pohled na sochy každému z vás, ať už je vidíte nebo ne. Za sebou máme několik takových prohlídek a z vlastní zkušenosti mohu potvrdit, že lidé se zrakovým postižením si tyto prohlídky užili. Na webu už nyní najdete připravené popisy jednotlivých soch a také audiopopisy k poslechu. Chceme tak s vámi sdílet dobrou praxi a ukázat, jak se dá kulturní nabídka rozšiřovat a zpřístupňovat všem. Věříme, že do roku 2028 bude kultura přístupná pro každého.